Samurai. Do you surrender? Ghost of Tsushima. Na M1 TV. Čau lidi, je tu 16. Ano, a tím nemusím nutně myslet nějakou pěknou 16-letou slečnu. Myslím tím samozřejmě 16-letý díl. Myslím tím samozřejmě 16. díl naší Let's Play série Ghost of Tsushima na M1 TV s Milosem. Každopádně jedna 16 mě napadá, kterou bych mohl vlastně na úvodu pozdravit. Zdravím Johanku, nazdar Johanko, nevím jestli koukáš na další z mých videí. Každopádně tě zdravím v tomhle videu. Zdravím taky Káju samozřejmě. A zdravím vás vlastně všechny lidi, co koukáte na moje videa. Koukám, že mi ty views tady padají, mám tam na poslední videu 24 vole views po taška celým dni. Nejmalé. Ale nebojte, já to neznám, já to prostě nepoložím. Nevím, co to je, proč to tam tak kolísá, jestli je to název videa, možná příští video nazvu něco jako prcání o Tsushima, nebo já nevím, Sex in the Samurai třeba. Nevím, prostě nějaký jiný název, vole, aby to přilákalo víc lidí, nebo jestli je to na píčo, nebo jestli jsem já na píčo, já fakt nevím. Ale vesměs stejně to dělám, hlavně protože mi to baví. A prostě vydělám si peníze jinak, takže jakoby zatím je to v cajku. Hlavně mě strašně baví tady ta gamesa, na který se právě teďka pouštím. A přátelé, určitě si pamatujete, jak končilo 15. video. A to 15. video končí přesně tak, že je tam nějaká strašná mela, jsme na nějakým tom, na nějaký ty základně mongolský, vyčistili jsme vršek, osvobodili jsme ty kloboučníky a teďka se schyluje k nějaký velký bitvě. Já jsem to v tom momentě ukončil, pozastavil jsem to a rozlučil jsem se s váma, takže teďka navážu přesně na ten samý moment a pojďme zažít right here, right now, jdem na to. Jdem na to, wow, tady je velká mela, možná se na to podívám, nevím, možná bych měl pomáhat svým bratřům, ale nějak mě baví je sledovat, košu tady musím sejmout, každopádně, hele, já je připravím samozřejmě, já je samozřejmě připravím o ty nejsilnější, marec, hej! Dobrý, teď jsem chvilku potřeboval se nějak to. Tak oni mají taky vole zdraví omezený, já nechci, aby mi tady bratia umírali. Pojď kolego. Tak to jsme vyřešili, ne, to jsme nevyřešili. Nevadí, já tady dám pichy. Ten je dead. Tošo. Shinjiri mošta. Tak jsme to vyřešili. Zase jsem klasicky zmatený jak vždycky, když tady tu hru odpálím. Vždycky se potřebuji vždycky jako přepnout na to. Celý vršek jsem vyřešil sám, ale šaškové. そりゃ歌もželezný hák je hotovo. Já myslím, že to bude nějaká epická bitva a ono to moc epický nebylo. Každopádně si tady užijem pohled na bambusáka. Tady je hrozně pěkný a mají vždycky po konci mise takovou krásnou interakci spolu s džinem.
co se mi hrozně líbí. On se o něj opře, nebo prostě někde spolu sedí, nebo na něm spí. To je hrozně pěkný prvek. Kdybych měl nějakou videohru, tak bych to tam rozhodně udělal. Tak jo, počkej. Musím tady to prolutit, že jo, nemůžu tady nechat ty dobroty, co mi tu nechali. Já to tady prolutím, přátelé, tím vás budu obtěžovat, nechci to stříhat zbytečně. Hlavně jsme se neviděli jeden celý den, takže jsme se jako mohli takhle aspoň pokecat. No. Chci vás pozvat, v neděli bude premiéra klipu, v kterém hraju. Kamarádka DJka, raperka. Má takový crazy videoklip, kde hraju a bordeláře a týpka, který po sobě nechává všude bordel a je to takový jako vtipný hrozně. Nebo asi to není každému vtipný, že jo, stejně jako všechny moje videa nejsou pro každého vtipný, ale prostě je to takový rozverný správně, jakoby, jo. A ten beat toho tracku není vůbec špatný a ona taky rapuje celkem dobře. Takže vás určitě tímto zvu, já to budu určitě sdílet, budu to sdílet na svém osobním profilu, kde by the way už tenhle ten moment je ukázka, je tam pozvánka na to promítání toho videoklipu nebo na tu premiéru, respektive, jo. Takže určitě se mrkněte na můj osobní profil, kdybyste ho neměli, tak je dole v popisku. Já se tady vylezu nahoru na stáj, mrknu, jestli tady něco se neválí pěknýho a vypadá to, že ne. Takže jdu k našemu oři a vylezu na hřbet a jdu tady na kraji. Počkej, to šlo sebrat? Nešlo, ne? To šlo jo, ty vole, šlo jo. Aha. No dobrý. Takže já se tady zisky zajdu tady na kraje a vymyslím, kam půjdu. Tyva, tamhle to je, vypadá, kdyby tam doutnala sopka, ale to jsou možná ty lodě, co jsme je podpálili v předminulém videu. Dobrý, takže co spolu dneska budeme dělat, přátelé, co podnikneme? Máme tady už většinu ostrova odkrytou, ale myslím si, že by stálo za to dodělat tady tu stranu. Tady bych řekl, že to mám víceméně hotový, až teda na tady nějaký otazníček. Tady je něco. Nové sedlo, jo. Za velký Sashimano, tak to je dobrý. Tady máme ještě nějaký věci, tak to vyzobem někdy jindy. Teďka bych se chtěl věnovat tyhle té pravý straně a asi rovnou skáču sem, kde mám rovnou i možnost něco nakoupit. Nakoupím v rychlosti a vemu to tu pravou stranu, tam si myslím, že budou nějaký základny a budou tam nějaký fighty a to chceme. Samozřejmě. Sežemu to. Tamhle mám týpka, u toho se nakoupím nějaký šípy a tak. No, samuraj-sama. Vylepšení na dálku, výbušný šíp, potřebuji jich víc. Potřebuji 10, tyhle mám hodně kůží ze zvířat. Hodně. Bomba s černým práškem. Těžký šíp, vole. To už jsem jednou, to už je za 20. Potřebuješ 20. Normální šípy, to je všechno za 20, ty vole. Kapacita zbraní, kořovou bombu mám jenom jednu, tak to bych mohl vyšit, to ne? Jasný, uděláme to clever, samozřejmě. Přilnavá bomba, hele, vidíš? A je to. Chodiku tu důlku či vatana. No, takže takhle, no. Takže nemáš záč, že jsem u tebe, vole, zanakupoval. A teď ještě tady dokoupíme šípy, to je plné. Zakupuju, plné, všechno mám, ty vole, všechno mám plné. Dobré, tak to by bylo tohleto. Tamhle ještě týpeček, ale od toho nic nekoupím, ten má hovínko, ta bouřka se nedá, ty vole, říct. Takže jakým směrem to jedem? Asi tady, vyhlídka Sakimori, to určitě něco musí být. To musí něco být, přátelé, to není možný. Velika Sakimori určitě něco bude. Ideálně, aby tam byl nějaký Mongol. Nebo dva, nebo tři. Nebo klidně 20. A tady. Tady někdo zemřel. Nic mi nám tu nenechal. To budu muset zjít asi tady podél té skály. Můj kůň je hrozný skokan.
Přátelé, ne? Ne, přátelé. Co je tady? Variko, má co ty kiri tady? Co máš na srdíčku?竹の稽古台を作ってずっとしなよ振り回してましたよ。竹を切るか。腕を上げるのに良さそうだな。恐れながら兄はすでに病で。ですが登りと稽古台を見るたびに兄を思い出します。無念であったな。礼を言う。礼を言う。だそれ。 Takže nám připomněla jenom nějaký místečko, kde máme stojan z bambusy. A někde na mapě, akorát nám to prostě odkryla, takže to bylo celkem hovinku, popravdě. Ty stojany jsem zatím udělal 2 nebo 3 maximálně a přidávají nám asi nějaký skills s katanou nebo něco, úplně nepřesně nevím, popravdě. No nic, hele, co je tady? No ty vole, to víš, že to zaberu. Wow, ty vole, to bylo 3 prdele. Zbrná zásob. Hači, no bo. Nie, tak jdu vole za větrem, ale nějak se mi to tady nezdá, ty vole. Jde to tudy? Jo, on je to takhle, no on je to vyhlídka, tak on je to nahoře. Jasný. I got it. Jsem mrtvola. Hele, sloupci. Chtěl bych, ha, Mongol! Jdem na ně. Já si s nima chci trošku pohrát. Co mi tady blbnou tyhle ty troubové? Já myslím, že půjde to? Jako takhle jednoho a pak druhýho? Ty vole, no tak to se posralo! On se pohnul zrovna, Marčela. On se zrovna hejbnul, debil. Počkej, já se mu postoj samozřejmě proti tomhle debilovi. A Toša. Jsem se s ním vytřel anal. Toša! To už tu nikdy bylo. Že jo? Tyhle kluci jsou z nějaký pomocní školy, ty vole, celý tady ten gang těch lučišníků. Ty neumí nic jiného říct, vole, než Tasha. Pozor, tady nám to vyzbývají si nepřátelé, samozřejmě. Tamhle nahoru musíme. Tošo, kde zase? Odkud mě tošuje? Tady mě to ošuje. Ani hovno ošo, vůbec nic ošo. Tak tu si pojďte. Wow. Dobrý to bylo. Já velice líbil tyhle ty. Tenhle fight byl velice dobrý pro Milo Chaps tady. Yeah, I like it a lot. Chtěl by to ale prostě víc usekávání končetin. Já to jako říkám hned od prvního dílu a jako 100% mám pravdu. Protože ta hra prostě není tak surová, jak by měla být. Což si myslím, že to bude asi jako jediný aspekt, v kterém nový Assassin překoná právě tady Ghost of Tsushima, protože mám pocit, že v té hratelnosti a v tom všem a v tom feelingu z té hry a v příběhu a ve všem prostě si vytře totálně prdel novej, teda jako tady je ta hra, Ghost of Tsushima s novým Assassinem z Valhallou, protože ta hra prostě vypadá sice dobře, ale ten příběh nebude tak propracovaný a nebude se to hrát podle mě tak dobře. Nicméně tam se aspoň opravdu jako přitvrdilo a brutálně se tam usekávají končetiny a je tam hodně cákanců krve a je to hodně brutální, takže na to se rozhodně těšíme, že ano. Všichni milovníci násilí ve videohrách, který jsme v reálném světě, krotký jak beránci. Pouze když nám někdo šáhne
Nebo já to tak mám, když někdo ohražuje přátelé nebo rodinu, tak se přepnu do beast modu a to normálně trhám ksichty z mrdů. Žádná to nevypadám, ale pár historek, co mám, ty vole, strčí do kapsy, kde je jaký vypravní. Fighterů. By the way, jeden příběh jsem vyprávil při Last of Us 1, jak jsem potkal Carlose v Chorvatsku, jak na mě vytáhl mačetu. Takže určitě zkoukněte celou sérii Last of Us 1, abyste tohle vyprávění tam našli. No nic, až budu mít někdy náladu, tak to třeba zopakuju ten příběh, ale teď se mi nechce. Je pátek a já tady mám svou oblíbenou gamesu, chystám se natočit zase nějaký dobrý díl. By the way, dneska jsem vyhazoval ten mini úsek z toho, jak se mi podařilo toho týpka skopnout a pak ho zase vrátit zpátky pomocí toho šípu. Tak když tak, kdyby se vám chtělo lidičky, a vím, že mi píšete lidi, že nechápete, že mám tak málo views a že prostě jsem dobrý a tedy díky moc za to. Každopádně třeba zrovna tady to videjko, kdybyste mi sdíleli, napsali k tomu nějaký prostě fajn jakoby slovíčka o mně, aby si mě všimli třeba vaši kamarádi, kteří mě neznají. Myslím, že by mi to celkem pomohlo. Myslím, že tady to video je k tomu úplně ideální. Svatyně šípového vrchu. No tak jo, jdeme si pro svatyni, že ano. Není problém. Když je to šípový vrch. Můj dědeček se jmenoval Šíp, babička je Šípová a moje teta se jmenuje Šípová, takže to je v podstatě rodinej kopeček, tohle. Tady nebude jumpy? Ne jumpy, ne? Divný, že ne jumpy. Teď mám to, vole. Tak to se mi nějak nezdá, tohle. Čti, tyto brány Tory vedou ke svatyni na šípovém vrchu. Otože nevím, co myslím. No dobrý no, ale... Míla se tam jakoby nemůže dostat? Hleda, že by to šlo někde tady. Bokem. Jano. Ano. A mám tady květiny. To je příjemné takhle si tady zaběhat, zaskákat. Pátek večer, pozbírat nějaký virtuální květiny, nějaký pytlíky divný. To mám rád. Tak, tady je nějaká jeskynka, ale pozor, to se protáhnu, poslouchej, sleduj. Nelíbí se mi ten déšť, ověříme si to, jestli opravdu když zahraju, že se změní počasí. Já? Prostě to funguje. I motýl, hele, vyletěl. Ty vole, to je něco. Chápu, jak dokáže hrát s tou maskou Sakai, ale... On je prostě dobrý, ten klučina. Tak to by stačilo. Jdem ke svatyni. Na šípovém vrchu. To je rodinný vrch. Z dědečkové strany. A je to tady moc pěkný. Zase další mosty, tyva. Tady má nějaký problémy s mostama, mi přijde. Šípovic. Tam po sobě někdo prostě, vole, zametal stopy a nechtěl, ať se tam prostě chodí, no. Tak to, vole, rozmrdali Mongolové nebo nějaký jiný. Hajzli. Tak tamhle přece jenom možná se dá skočit. Protože tady to nevypadá moc, jakoby. Pozor, otec je nemocný, pořád se třese zimo, dochází nám jídlo. A jako kdyby to nebylo dost špatné, Mongolové se vrátili, bratr má staré, že najdou nějaký způsob, jak se dostat přes most. Tak to odstřelili asi našin. Asi našinec tady, vole, odstřeloval mosty. Dá se to tady někde obejít takhle? Přijedi, tudy jsem přišel, ne? No ty vole, baborač teda. Ne, já myslím, že to bude tady. Ty krásko, tak teď jsem zmatený, prosím tě.
Asi takhle, ano, asi tady. Ano, ano, mám to, mám to! Mám to! Ty tohle ale bude chtít, ty vole! No tak! Zas tak příšerný to nebylo, ty vole, abys tohle trpěl. No. Tak ještě jednou. Pohodíce, no. Teď to teda budu muset skáknout takhle. Teď takhle. Teď takhle. Ano, ano, to je vončo. To je vončo, milá Tončo, pojď. Hezky. Yes. A teď tady dolů teda, jo. No tak jo. Kotrmelec, samozřejmě, seberem plátno. Dáme obsačky. Ty vole, to je frája. Jinesakai, ty vole, fakt. Si ho nechám vykérovat, tohle týpka. Vedle, vole. Kratose z God of War a toho, vole, z God of War. Mr. Phoenix. Hele, hele, co? Jo, dobrý. Co je zase? Ty vole, úplně jak jsi změnil najednou. Pane, slunce zapadlo ve vteřině, ty vole. Ale je to hezký, ty vole. Ten ostrov je moc pěkný takhle v noci. Jako když je jasno. Ono to úplně jako láká k nějakým screenshotům, ale nějak vole v pátek v noci nemohu chuť na screenshoty asi. Otec včera v noci zemřel, ježiš, to je hrozný, jsem hrozně unavená, ale nemůžu spát. Ne, dokud svítí slunce, je tady nahoře moc hezky. No, teď v pohodě. Tatínek už je vole v nebi, čeká tam na tebe. Tyba, dobrý kopeček. Mám svatyni. Krásný strom, ty vole, nějaká bonsai, úplně starodávna. Amulet Inari, amulet Kami zemědělství, jo. What? Co to umí, ty vole? Zvyšuje množství sebraných zásob, kůží, dravců, bambusu, tisové dřeva. Hele, to je hezká věc, ale my jsme fajteři, my nepotřebujeme sbírat víc věcí. I když je to užitečná věcička, neříkám nic, ale nějak to, jakoby ne to, ne, nechci. Počkej, počkej, nejde tady nějaká zkratka, prosím vás. Je, bude tady, čekuj, hele. Ha, jsem sestup, vole, ze svatyně. Yes. Možná vám mrknu teda i tohleto, když už jsem tady. Docela bych se rád zafajtoval, ale tady s ní to není. Není to klečí, nebo je mrtvej, ten je mrtvej. Nějaký, ne, ty leží, jo? To jsou taky kloboučníci. Ahoj. Kluci, promiňte, já vás tady jenom v oberu, jo? Dělejte, že jste jich neviděli a... Hele, tady je zase někdo nahoře. Tak pojď, to bude zase nějaký tip. Od Budhy. O samurai-sama. Od mnicha. Čoudo Saigyo-sama no okotoba o omoidashitei ta tokoro des. Kokoro o kiyomeru niwa, mazu karada o kiyomeru toka. Takže mi poradí pramen, cože komár, jo, zase. Banneo moppara junicka. Shinga ikimasenka? Ty má, to jsem měl vždycky rád u něj jako malej. Kvě jogurt, z Japonska. Kokoro! Skarga, že ještě mojčika. Skvělej jazyk, ty má, to je počtina. Dobré, tak díky, máme značku, ale potřebujeme... Nemít sračku. Ne, potřebujeme... potřebujeme... nějaký fajty. Ano, ano. Potřebuji zavolat Oře. Dobrý, Oře mám. A moje značka je to furt ta stejná značka, co? No je to furt ta stejná značka. Jsem to sešel, vole. Na úplně to, ale to je... Teď tak to já tam nemusím, ale to už nějaký tady bylo vyřešený, to jdu sem. Tady potřebujeme odhalovat. Ano, ano. Tamhle tím směrem, přesně tak. Jdeme. Asi jste si všimli, že jsem teďka upustil zase od té metody, co jsem myslel, že bude efektivní. Že budu dělat ty prostřehy. Já to budu dělat prostě jak kdy. Protože jsem si všiml, že potom vlastně, když dělám ty prostřehy, tak musím celou let's play zkouknout a musím si to hlídat. A musím to stříhat a vlastně u toho jednoho videa strávím mnohem víc času. Takže prostě...
asi nějaký speciální díly si pro vás připravím, pro vás hrstku z vás, který tady ještě jste. Ale tady je pro mě jednodušší, no, prostě to natočím na jedničku, pokusím se ty slabší, trapnější místa zaplácnout nějakýma kecama. Já potřebuji tady vám ukázat, jak je skvělý ten těžký luk. Je tamhle mám, jestli vidíte, vole, tři prasnice. Což znamená, že to je nějakých šest. Šest, vole, těch, jo. Počkej, hele, kemo! To bylo pod nohou, no, já vím, no, já jsem idiot. Do prdele. Ty vole, tak to se nevychytalo. To se mi nepovedlo úplně. Tak aspoň jeden. Nebo respektive dva, ne? Ano, akrát kůže dravců. Pozor! Pozor! No to víš, že si zafajtujem. Kdo jde? Vyřešeno. A nikdo neví. Nikdo neví ani hovno. A já můžu v chlídečku tady vole vlíst. Počkej, ale ten se mi nelíbí tam nahoře vůbec. Ale vůbec se mi nelíbíš. Snad všichni uvidějí, že jo? Jasný. Ne, neviděl to, hele, dobrý. Huniko tu kvrkudrl! Tady jenom mi tady lítej komáři, ty vole. Ve strašnicích, vole, ve třetím patře, ty vole. Chápu. Tak další, pojď. Nestyď se, mrtvolo. Budu na tebe milej, jenom ti... useknu fogla. Ty seš... Já tady dodělám tvýho soudruha. hele ho tam, hele. Tak tohle neminu, ale. Zpomal. Tyva, ten těžký luk je topovej. Musím ho trošku šetřit, ale. Nepočkej, já tu mám... já tu mám šípy. Pohodě. Tak kde jste, Mongolové? Neohrožený samuraj se vám právě chystá nakopat prdel. Tam běžíte. Zdravil mě, říkal ahoj. Čauky mňauky. Jsem nějaký soustředěnej dneska, ty vole. Úplně to tam vidím, co se bude dít, ne? V té noci mě to baví, ty vole. Počkej, hele, bonus. Způsobují nepřátelům poškození pomocí bomby. Aha, tak jo. Najdi bonus, najdi a pozoruj. Velitele. A toho slyším, ne? To je zase tam trénuje debílek. Počkejte, já musím dolů. Neříkej mi, že to je on tady. Počkat. Toho zabiju, vole. No, to je ten velitel, to oni takhle tam trapčej. No, já si pozbírám zásoby, protože je mám v píči úplně. Ale totálně.
Tamhle, debílej. To je šašek. No jenže, jak se k němu dostat, vole, já potřebuji asi na ten barák. Přišel ten barák, to je jasný. Tak tohle bych se mohl zbavit, ne? To nikoho srát nebude, a ty vole, ty... To je v prdeli! Dobrý, on je úplně debilní, takže v pohodě. Bonus splněný. Chápeš to, jako já jsem prostě... Já jsem tam prostě přišel, že mu dám vole tichý, ale splet jsem si samozřejmě čudlik, že jo, dal jsem trojúhelník. A to on je to prostě čtverec, no. Takže, samozřejmě moje chyba, ale asi z nějaký jiný hry to mám zafixovaný. No nic. Já udělám tohle, hele. Chiharu! Velitel is dead, my friends. Počkej, potřebujeme dělat poškození pomocí bomby. A nevím, proč jsem to tam najednou teďka neměl. Ale mám poškození pomocí bomby, tak dobrý. A teď tady potřebuju co, vole? Kunaj. Konec. Moje legenda se zvýšila, mám 4 bodičky. To by se mohli dát, co? Co říkáte? To by se mohli dát. A tady toho pána ještě doděláme. Oh, truhla. Jednakrát ocel bylo v truhla. Kuřová bomba full. Tady hore máme co? Ještě, já jsem viděl, že jsem tu něco nechal. Tohle je full, to nejde sebrat. Jo, to já jsem tady ustřelil toho týpka, on byl nahoře, aha. Tady v tom. Tak to je dobré. Nemáme tu ještě nějaký zásobičky, co? Tady to jsem vylutil, to vím. To vím na 100% a tohle jsem udělal. I tady možná by něco mohlo být. Ano, to vidím. Pojď dolů, prosím tě. Šípy mám full. No tak super. Další místečko vyčištěný od Mongolů. Takže jdem tímhle směrem v tom případě. Nebo tohle co? To už mám vyřešený. Tady, jdem sem. Tady uděláme tyhle ty vedlejšáky. Pak se budeme věnovat masako. Potřebuji na to ale koně. Pojď nobu. Tohle je skvělý stejně. Krásně nám svítá, máme tady příjemný ráno. Oh, ve světě Ghost of Tsushima. Nechal jsem tady kytičku a to prostě nemůžu. Hrát tuhle tu hru je prostě fakt strašně příjemný. Se střídají takový ty klidní místečka s těma místama, kde je fakt jako hutná akce prostě, plná adrenalinu. Tak co je tady? Počkej, most 480, jo. Já myslím, že už jsem na místě. A tady je něco. Tady je něco, musíme to prohledávat, lidičky. To nejde takhle. Liščí nora, jo. Tamhle to je spíš než liščí nora. Pevnost. Já. Dřevorubecký tábor, to víš, že jo. Pojďte, kluci. Já tady nemám výzvu. Inčino Tarido. Tak pojď. Já vím, že se tím moc nechce umírat, ale bohužel ti nic jiného nezbude, ty barchante. Oh!
Tak tvůj kamarád taky, neboj se, hned jde za tebou. Víte co, když jsem se tady takhle hezky povodil. Co tu máme, získej zpět vlajky, zlikviduj generála, osvoboď zajace, pozor zajaci! A zabít nepřítele z výšky, tak tady máme nějaký dílčí úkol, který musíme udělat. Takže se vydáme určitě teda ne úplně předem, ale bude muset dávat bacha na zajatce, aby nám je nepopravili. A budeme teda muset někoho si mu zezora, takže já to vemu tady zprava. Ale ještě předtím, než na to vlítnu, tak koukejte, co udělám. Vemu tady techniky, ještě předtím vemu vybavení, hodíme si trošku jiný zase kostým, ať to máme zase trošku jiný. Hodíme si tam tady tu skillu masku, to tady nechám a k tomuhle dám samozřejmě zbroj samurajského klanu. To bude tvrdý. Jo. Skvělý, katanu nechám takhle bílou a co se technik týče, rozhodně tady hodlám utratit nějaký bodičky. Odrážení. Co je tohle? Opožděný úder. Spožděný rychlý úder, který způsobí dodatečné poškození zblížka a poškození narušující rovnováhu. Sorry, měl žízeň. Aha. Počkej, cože, dokonalý uhyb? Stiskni těsně před tím a nestrčíš poškození, s tím, že útok odraz. Cože? To je, co je na tom jinýho než, no to je jedno. Tady z těch směrových věcí, vole, větříky, vole, úplně nepotřebuju. To mě nějak nebere, já chci, vole, být vyskylený fighter. Nezlomné odražení, no tak kopí samozřejmě dáme, vole. Dobrý, protiútoky z dokonalého odražení mají 20% šanci na vyděšení nepřátel. Tak z toho se obejdu. No tak dobrý, tak tady asi to je všechno. Co postoje? Ale všude mám otevřený, aspoň jeden tady ho ještě nemám, ty vole. Podrž to rolníka, potom krátce stiskni a máme tam dva bodáky. Tak aby to nebylo tady postoji kámen líto, tak tam utratím další bodík. Už mi zase, vole, blbne, vole, klíčování. Já se z toho fakt zeseru. Tak, dobrý. A ještě mám teda dva bodičky. Takže to šoupnem do ducha. Kunaj. Jeden dodatečný kunaj, nepřátelé v oblasti. Budou schozeni na zem. Kořevé bomby dodatečně oslepí, ještě k tomu, ty vole. Takže, o, tohle je hodně dobrý, tohle je hodně dobrý. Tak to dám, že jo. Budu moc házet bombu a já se odvrátím a mi to nic neudělá, že jo. Díky lepšímu soustředění odhal vzdálenější nepřátele. Můžeme rychlému sledu tiše zabít dva nepřátele, jo! Psychická odolnost sníží odpočet soustředění o 15. Ježíš, to potřebujeme taky, ty vole lidi, to potřebujeme taky. Kurva. No to já si dám ale tohleto. Umožňuje v rychlém sledu tiše zabít dva nepřátele v blízkosti. To bude skvělé kombo. No tak to potřebuji. A pak půjdu tady do té psychické odolnosti, abych měl rychlejší zpomalení, protože ty slomušny s lukem jsou nejenom cool, ale já je používám i jako prostě prvek pro obohacení mojí let's play, aby tam byly prostě nějaký slomušny. Vys ten týpek, jak jsem ho sestřelil. Skopnul a pak sestřelil. No tak. Já potřebuji najít jako prvního toho adepta, který ho mám zabít, vole, z vejšky. Tady jsou samý stráže, vole, ve vejškách. To mi úplně nevyhovuje. Jo, hele. Ty vole, čekuj na tohle. Ty vole, tohle půjde? Hohohoho, šlo to! A není poplach. A není fucking vůbec žádný poplach. Takže beru těžký luk, zbavím se tady toho
Ne, počkej, co to? Ne, to je normální, ty vole. Zdali se tady toho šášulej. Dobrý, on slečel dolů. Nevadí, zbavím si tohohle toho šášulej. Ano, bojem. Ty vole, ty padá jak mouchy. A tady máme dva, to bychom hnedka mohli zkusit. Tichý sled, ne? Jo. Hele, řeči se nezabití, děláš si prdel? Takhle skokem? Tak to jsem se vystříkal teďka z toho. Ty vole, to bylo top. Já tady můžu v klídečku si polutit, vole. Můžu si během toho i poštelovat, vole, to skurvený zelený pozadí za mnou. Příšený. Tak. To bylo moc pěkný, neříkám nic, tohle se mi jako opravdu, ale opravdu upřímně moc líbilo. Tady jsem měl ještě nějaký železo. A měl jsem tady, myslím, že jednoho pána. Chiharo! Ty vole, on má ten debil helmu, takže mu to... Tak, použil jsem postoj. Proti štítonošům. To byl ticháč. Víš o co jde, jo? Že já tady vůbec nechci bejt teďka. Já chci... Když jsi mi tady tak nabídnul, chlapíku. Nemohl jsem odolat. Potřebuji zjistit, kde mají ty rukojmí. No nic. Velitel is dead. Postoj měsíce, naučil jsem se postoj měsíce, hele. Yes, mám nový postoj. Tak pohodně, nauč mě to. O co jde? Jo. Ty píčo, teď jsem zas úplně... Já to nesnáším, tyhle to klíčování. Teda jako miluju a nesnáším zároveň, že jo, znáš to. Cože? Postoj měsíce je velice účinný proti silným nepřátelům. Ty vole. Postoj měsíce účinný proti silným nepřátelům. Silné útoky působují dodatečné poškození narušující rovnováhu. XX, trhulník. Silný úder. Podržením trhulník. Použij rotační úder. Podržením R2 změň postoj. No sně, ty pičo. Počkej, takže to je tenhle, jo. Hele, raz, dva, tři. Ne, počkej. No to je tenhle. A podržením udělej rotační. Wow. Tak to jde mi zkoušet. Já tady poberu věci, protože, vole, tady už se jako sem nechci vracet, že ano. To je logický. Chiharo! Mrtvolo! Ty, jak já tam řešil jejich kapitána a oni vůbec nevědí, která by je. Vlajka, zásoby, dobroty. Co jsem přehlíd? Nic. Ocel. Cože, tady je barel, to jsem mohl... Co děláš, prdel? Jsem tady mohl vyhodit barel do vzduchu? No. To je mi ale pěkná polízanice tady. Ty jsi mrtvej. On spal? To je Yoda. On má regulérně spal tady, jak zabitej. A následně jsem ho zabil. To bylo krásný. Takže vole, není žádný poplach nic. Všechny jsem vyřešil tak rychle, že se vlastně vůbec nic neděje. Vlajky teda tady už žádný nejsou, takže budou tady v nějaký druhý části toho kempu. Ty vole, já jsem věděl, že odsaď budu mít takhle. Ty vole, to je moje nová nejoblíbenější věc, ty vole, tohle. Kde máte ty kluky? Hele na něj, to je blb. Já to dělat nebudu. No ne, jak já udělám tohle, že jo? Chápeš? Hop, dělej.
Jsou idioti. Jsou ty rukojmí. Děkuji. Marcela! Osoboj zajace, jdu tam. Hele. Z pejsku, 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 počkej, počkej, počkej. Já jdu k zajacům, mohle, aby mě tam nepozabíjeli. My jsou všeho schopní idioti. Takže fight bude se odehrávat tady, kde si řeknu já, vole. Co, kluci? Ještě něco? Čum to takhle to vypadá slow-mou? Jo, já viděl, že mám skills. Znáte, kluci? Já změním postoj, vole. Připravím ho o štít. A rozmrdám ho. Krásný. Ještě si u toho pozbírám vlajky. Potřebuji zjistit, kde je Tošo. Tady, tamhle je Tošo. Slomou Tošo. Toxic Tošo. Au, to byl výbušnej. To jsem úplně nechtěl, ale nevadí. Maré, teď jsem uskakoval. Srdečně. Nemáš ručičku. Trumbelíne. Tady jsou ještě nějaký, ale idioti. Pustím zajace. Tady budou maximální zásoby, koukám. Tady to nevypadá moc na lidi. Divný je, že nemůžeš, vole, osvobodit třeba jenom jedny, aby se jako... Pustili navzájem, chápeš? Ne, ono to musíš všechno udělat sám. Ostatní zdrhnou. Tak. A žádný šéf fik už tady nebude, že jo? Protože jsem zabil kapitána. Tyva, dal bych si nějaký fajtík, ale... Máš záč? No tak dobrý. Teď tu máme ještě teda dvě vlajky. Ty sebeřeme. No počkej vlastně, teď já to dodělám a on vyleze, vole, on vyleze možná ještě jeden týpek. To tak bejvá. No, tak tohle už jsem mohl mít sebraný, bylo mě. Nevádzi. Počkej, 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 tady něco je. Kůže. A ta vlajka, jo, tady to pak vyhodím do vzduchu. No a potom se objeví možná ještě jeden Ferda. Pozor na to, přátelé. Nenechme se zmást tady. Tady už jsem taky byl, ty vole. Kurva. Ale znič, vole. Ano. Tady poberu ještě tohle, tak prý ne. Dobře. Ale železo, železo. Dobrý. Hop. A ten vozík je tady. Vylez ještě nějaký teda týpek? Asi spíš ne, co? Bude hotový, teď tady vybouchne. A konečník. Hotovo. Wow, dřevorodický tábor byl zničen, dostal jsem trofej, lidový hrdina. Mám bodík? Yes. Teď si teda tam pošlu ten jeden bodíček do toho soustředění, který jsem předtím neměl.
aby jsme měli víc slow-mo záběrů. Technický bod získán, takže mám dva. Jakože tohle je další. Jako i za udělání tady celého questu. Jak to tady najednou úplně prořídlo, když to nejsou ty jich stany, ne? Tyhle mám dva, no. Tak jedem, ještě to pošlem někam, lidi. Potřebujem. Hele, tak novej postoj samozřejmě, by to chtěl rovnou. Zautoč na nepřátelé dvěma rychlými rotačními údary. A podrž a potom krátce. Jasný. Jasný, baby. A u ducha to bude tady psychická odolnost. Odpočet se nám sníží. Wow. To bylo rychlý. No a teď rychle ještě něco tady, vole. Já s lištičku úplně ne, tu si asi udělám možná tady mimo natáčení. Pojďme ještě tady rychle udělat něco. Jdem prostě sem. Takže to bude celý, vole, úkol, kdy bude možná cestovat. Já jdu sem, takhle. Zavolám si Oře. Zkusím tam naběhnout jak pan, nevím co to bude, ale běžím tam jak blázen. Spíš bych to měl teda teďka vypnout, ale ještě se mi nechce. Dám dneska určitě ještě rozhodně jedno video a vy je v obě dvě uvidíte zítra. Já potřebuji ty praso kriply. Počkej, vole, počkej, hej, počkej. Ty vole, počkej. Neutíkej pořád. Já ti chci jenom zabít. No tak počkej, ale... Vole, cože? Co to je za halus? Jakže to nejde? Teď to mám? Dobrý. Teď už ale nevím, kde je to první prase. Tak, co jsem to chtěl říct? Kurva, tohle to bylo zmatený. Chtěl jsem říct, že... Budete mít teda ty dvě videjka. Ty vyhodím hned zítra v sobotu pěkně, jo? Jo! Ještě bych chtěl najít to prase. A já pak odjíždím pryč, takže já tady teďka nebudu. Zase dva dny. Takže sobota až pondělí se vracím, jo? Takže budete muset vydržet bez videjka, ale já myslím, že vás 24 věrných, co jste tady, to zvládnete bez mých videí. Tak, musím rychle běžet, už opravdu... Je na čase pomaličku už to vypínat. Nechci zase, aby to mělo vole minutu 15. A víte co? Já tady mám teďka bandičku Mongolů, tak já se s nima teďka dám tady sobojovou výzvu. Až je sejmu, tak to ukončím a hnedka tady na tom stejném místečku odstartujem příští video, který pro mě je za asi tak za 3 minuty. Pro vás někdy dneska odpoledne, během dne ještě. Tak pojďte, kluci. Samurai maskurozo uruzitunda. A už by to chtělo možná si odemknout, vole, třeba tři tady ty, vole, co? No, to by chtělo. Jdeš? Budeš já machra? Na mě to neplatí, jo? Jak se zarazil o ten strom? Vyřešeno. Yes, to mě bavilo, to bylo dobrý. Plně bezchybně. Pustíme tady tu paní. Komatsunizuru. Ani ty samo neokají. Nemáš záč vůbec, holka. Ráda se stalo. Mezi tutu a zamem. Míte ho. Díky, baby. Tak jo, ještě kousíček a máme nový status, ty vole, tak to bude top. To si ale ukážeme hnedka v dalším videu v 17, která bude následovat ještě během dnešního dne, jak už jsem říkal. Díky moc, že jste byli se mnou zase u další let's playe. Prosím vás o nějaký support, sdílení, like, share, comment, cokoliv, co mi nějakým způsobem pomůže. Nebo o mě prostě jenom řekněte kámošům, kámoškám a tak. Mějte se báječně, lidi, díky moc za váš support, že na mě koukáte a budu se na vás těšit u 17, takže pa pa.